Takže já vás zdravím, zdravím, tady je Zindok u dalšího videa a tentokrát jsme u mapy z Vermintide 2 a je to mapa přesněji Hunter in the Dark. Opět pro ukázku hraju jenom na šampiona s random partou lidí, tentokrát ale předvádím novou klasu a to je Foot Knight Gruber. Trošku více tankovací klasa s tím, že mám odstřelovačku, prostě pušku s normálně s klasickou halapartnou. Halapartna prostě jedna z nejlepších zbraní, vidíte, tady mám i víc bloků. A speciální abilitka Krubra je takovýhle charge, během kterého můžete ji útočit. Tato mapa je jedna z mých méně oblíbených kvůli pasáži ve tmě, kterou ještě, která bude následovat. A zdá se, že jsme natráhli patrolu. No. To není dobrý. Ale vypadá to, že se jim to daří likvidovat celkem dobře. A máme tady první hordu. A mezi tím... No, původně jsem skočit dolů nechtěl, ale už je to jak to je. Ale ten pasík by mohl jumpnout dolů. Za náma. Když je tam tako sám. Opět praktikuju to, co u té halapartny, že takhle používám ten. Jo, jasně, vezmu ti to. Promiňte, že teď moc nemluvím. Jsem trošku rozespalej. Každopádně jedna z abilitek je zvýšená rezistence. Tady vidíme tamhle pasivku. Je zvýšená rezistence. Já jsem se podíval na ty ostatní věci. No, nevadí. Každopádně jako jste větší tank, rozhodně. Vy máte 150 životů, což je nejvíc ze všech těch krubrů. Celkově i nejvíc se ve hře jde, samozřejmě já mám trinket, který mi to ještě zvyšuje o 20%. Takže jich mám daleko víc. Taky mám v talentech bonusové body, jakoby štíty, stamina na blokování. Tak, blížíme se k části, kdy budeme nakládat ten vozík střelnýma prachama. Nebo sudy se střelným prachem, takhle přesně. Koukám, že šejtka má longbow, no, jako není to špatná zbraň i na šejtku, jo. Celkově ten longbow je dobrý, jo. Ale já radši používám tu její kuši, jsem si na ní nějak tak zvyknul. Hlavně když jako se vám poštěstí a... No, tohle byla křivá střela, úplně křivá. No, hajzlík mi odpálil sud. Díky bohu, že oni se respawnují, když vám je jakoby zničí. Nebo aspoň myslím, že měli by. Tak, máme tu první hordu. Teda první ordu, to druhou ordu. Jak říkám na toho šampiona, hlavně s takovouhle partou, jako
No a sice už jsou dost najebaný, ale myslím si, že by neměl být problém. Tak to když jdou za sebou, jak je to ideální. Jo, to jsem posral. Ono když takhle chargujete, tak musíte mačkat S-ko nebo prostě celkově jakoby přerušit ten charge nebo se takhle zastavit o nějakou elitu, protože jinak končíte uprostřed hordy. No, mohl jsem jí zachránit já, ale už tomu něj stál ten Viktor, Zílot. Tak už jsem tam neles. Nebo nestřílel, abych ho zbytečně nehitoval. No. Bringer bych docela rád vzal já, jako, ale otázka, jestli mi je nechají. Rozhodně, když jste takhle tank, tak byste měli brát jako Grimoire, máte největší šanci jako potenciál k přežití, máte nejvíc HPček. Samozřejmě, že to ne vždycky je pravidlem, jo, ale třeba šejtka, tý se hodí na fialový lightfire, protože... No, tohle bylo hodně nepříjemné. Kde ten, jo, no taky už ho zabili. Dobrý, dobrý. Ach jo. A play control. Tak kde se flákají tyjo, ty dva? Ten zelený smrad, jak vznikne ty vole. A pardon za vulgarizmy, trošku zlozvyk. A další horda. Přesně když se dostáváme teď do té nejhorší části, tyjo. Rozhodně jakoby za tohohle Foot Knighta nemáte potenciál spít nejlepší damage jako, ale... Ale rozhodně jako můžete potahat tým, zachránit to, a když se držíte kolem nich, tak šíříte tu auru, která má... Která dává redukci jakoby poškození, což se hodí třeba na legendu i na toho šampiona. S tím, že... Samozřejmě s talentem to jde zvýšit, nevím jestli se to vyplatí, já to s tím nehraju, teď si prostě nejsem jistý, co mám za ten talent, možná po konci hry to nechám jakoby dojít a prohlídneme to společně. Prohlídneme to společně, co tam je za ty pasivky a podobně. Těch hukratů a tady vždycky je toho tolik. No, to ještě někdo odpálil.
Ano, tady je healing drop, máme knížku, nemáme knížku. Dobrý. Elfka vzala, šikovná. Přesně tak to má být. Snad já kdo vezme tu ten druhý grimoire, asi je trpaslík, ten tu má nejvíc HP, či otázka je, jestli se na to hodí. Tenhle ten charge rozdíl jsem udělal sváně, i když jsem se jak mohl zastavit, tak je bezpečnější třeba čárnout rozdí nebo jak se křivo, aby nevšiml do té hordy. Ona je to stejná, jak rozhodí a já mám z toho tu abilitu, že... Že mi to dá těch 10% větší power. Což se vždycky hodí. Blightstormer, jo. On se tady moc nevidí, tyjo, na týhle mapě většinu. No, teď jsem se nechal zbytečně najebát, ale nevadí. Za tolik to zase nebylo. A máme tu bose. Oh, dal spok. Do píči. Dobrý, šejtka odvedla svoji práci. Na tomhle peči je ta šejtka opravdu OP, jak vidíte, jak prostě dokáže odrovnat chaos spav na dvě, na tři rány prostě s ultimátkou tuplem. Jočky, já jdu taky, teď se mi vyplatí taky pro Grimoire, když ho mám, jako nebo ne, nejdu pro Grimoire, jdu s ním a pro Grimoire, ale tam jde o to, že tam je munice nekonečná, je tam bedna s municí, což se mi hodí do snajperky proti elitám. A máme tu asasina. Opět jsem nestříjel, jelik protože tam... protože mi stáli v cestě. A vypadalo to, že to zvládají, takže... Radši než střelit spojence. Si počkat. Co bude. Samozřejmě, že kdyby na ní skočil, tak už bych střílel. No, tak poslední knížku někdo vemte. A pak to bude easy. V nejhorší čas máme za sebou, docela jsme měli štěstí, protože tam nebylo tolik enemáků. Tyvá, že by mi pomohli? Kde je ten zbytek toho týmu, co tam kurva dělají, ty vole? Prostě tohle bylo nepříjemné, že mi tam skočil ten Redlink i dozad, no, když jsem se snažil se mu toho jedno. A ten dvart by mě jako mohl healnout. Oni ani nebyli schopni... Ježišmarja, to je zase tým, ty vole. No, bývají, plítvej si to, ty idiote. No, konečně ho napadlo mě healnout, jo. Možná jsem si měl napsat, no, upozornit na sebe, ale... Musíte sledovat ty, hlavně ty týpky s Grimoirem, prostě. Hlídat ty jejich HPčka a podobně.
tady jsem měl jako štěstí, že po mně nešla ta horda, no. Jak by jsme už přišli o grimoire. To byla docela chyba, no, jenže jsem nevěděl, že se tam budou takhle jakoby, no, přesně tohle budou, že budou předvádět. Že ta A22 nebude schopná skočit pro Tomku, ten dvarf, že ji nevezme. Ten si to asi, ten asi chtěl pošetřit medkit. No, jako, nemyslím si, že to bylo zbytečný, jelikož tady za rohem už, jak uvidíte, bude další medkit. Tady máme hromadu jílu a mu nekonečnou munici. Mr. Blightstorm a Assassin, ty. No, nějak se nám tu sešly ty elitky, ty. A ještě Hook. No asi už bych šel, sice je tam ten, to on se tam portne a toho zabijeme. Ten jeden čas bylo ale opravdu strašný chodit na šampiona nebo na legendu, protože se spamnovali třeba 3 naraz, nebo prostě bylo to buglý ten spam rate. Prostě jich bylo všude strašně moc. Prostě když se vám spanu najednou 3 asasini, tak je to dost nepříjemné. Jako třeba ty na legendu se jsou schopni se spawnout třeba 2. Jo, dostal jsem ho. To je sakrát. Já mu říkám prostě maj maj. Dobrý. Ještě je tam ten Globadier, toho jsem nesejmul, protože... Protože prostě jsem minul, no. A nebo jestli ho to nezabilo, nevím. Ale já ho nevidím. Že by vybouchnul? Nevím, možná, že jsem ho střelil do toho sudu. Takže vybouchnul, jen se mi to nezapočítalo. Tady vždycky běží Plague Monkové. A už zvoní na trola. A teď ho stunu. Dobrý. A ještě mi prostě bomba. Znova. A znova. A znova. Ať už jsem je mohl vyházet, no. Tak, nedíváme se do explozí. To správní frajeři. Jo, jo, jo. Ten damage za šejtku do bossu je fakt jako šílený, no. Šejtka rozhodně mám za ní, ukážu gameplay, je to můj main, dřív jsem ji hrával právě a jako musím říct, že na tomhle peči je opravdu víc OP, no. Oni, jak jsem už několikrát říkal, mám pocit, že zvedali ten damage u zbraní, což se zapůsobilo i tady na to. Celkově ona dozad a tak dále dává hromný damage, teď nevím, jak se, že se mi to nějak buglo. Nevím, co se stalo, ale nějak se mi to frýzlo. No, tak tohle je poprvé, co se mi to stalo, to je opravdu zajímavý. Zrovna, že jsem měl takový pěkný průchod a rád bych se podíval, co dostanu za Česku a za to. A máme tu error. Server error.
No, tak asi se nepodíváme. Každopádně děkuju vám za video a krásně jsme došli do konce. Doufám, že se aspoň odměnu dostanu. Slyším v pozadí, jakože prostě, jakože jsem to dokončil, ale prostě quit game, vole. Ty vole, to je dobrá sračka. No, každopádně, prošli jsme to, doufám, já pokouknu, jestli tam mám tu odměnu. A v dalším videu možná dopovím ty abilitky. Vím, že to je větší rezistence Krubra. Charge jste viděli, z talentu tamto. Rozhodně, někdy to budu víc rozebírat, ale berte spíš jako gameplay video. Nějaký guidy, prostě, kdy vám prostě ukážu co a jak, co je dobrý, co tak daná klasa umí. Co na ní používám, co lidi používají a tak dále. Je to prostě velmi zajímavý, no. Každopádně vidíte, že tady dneska vyšel nějaký nový patch, asi nějaký hotfix. No a stalo se tohle, no. Že prostě první hra a error. No nic, takže já se s váma loučím, ať to zbytečně nenatahuji.